Tanková příprava věcí před rozbalením, než začne celá akce. Tak už to máme skoro postavený. No, to vypadlo. No. Jdete vybalovat ten golf, jo? Já jsem s klukama domluvená v 1 hodinu. Když tam šla kvůli tomu vyvolávat věcí, tak kampaň na buď. Ale my máme, já jdu v 1 hodinu se sejde. Filipe, napíšeš si to, aby si nezas. Kromě těch, které zmiňoval pan starosta, tak bych rád zmínil samozřejmě základní školu, Trojská, mateřskou školu nad Kazankou, Trojské gymnázium. Všichni, kdo si chtějí vyzkoušet lodě a je tam připraveno několik disciplín, tak na to věnujte dostatek času, abyste stihli potom to ostatní. A co je důležité, tak součástí dnešního dne je i program mimo tady tu louku. Je to jednak teda takový okruh orientačního běhu a potom právě v areálu HG Sportu Můžeš? A že vím, že ten je dál. Tak na to pojďme hrát. Tak budeme házet, tak kde to uděláme. Já taky ne. Ale tím Tady. Vyměřování na petank. tak jsem to napovídal. No a ho nemusíte sebrat. Ne, protože ten neskáče, ten bere jenom do strany. No vyjde paní Resková, takže mi zastoupíte aspoň. Takhle. Ne, do toho kruhu musíme, že jo? Ne, petank je tadyhle. V tom kruhu stojíte dobře, ano. A to budu házet tady nebo tamhle. A co po ty kole bych taky chtěla? Petank takhle. Tamhle na tak ještě na to zkusí jedno, protože... Tak hrajeme márky. Ještě jedno. Nebyli už dvakrát. Tady paní starostka, no. No hele, a 3. Krásně. Je 5, jo. Perfektní. 5 máš. Celkem. Tak si jede 3 kolo. 6? Teď byly 4. Ne, 3, to by bylo málo. Tak začínáme další kolo. Já ještě Pavla dvakrát ještě, jo. A kolikrát? Já taky ještě jednou.
se má za ještě jednou. Ještě počkej, ještě jednou, tak a ještě jednou. Ale no, Ne, ty to ne, to ne. Ne, ne? tak dejte Pavla. Tak Pavlí, pojďte, oni na vás čekají. Tak já bych vám dobrý den. Já se jmenuji Gabriela Nováková. Já zastupuji neziskovou organizaci Senior Fitness, kde se hlavně zaměřuje na zdravotní cvičení se seniory. V podstatě to cvičení je naplánované nové cvičení, kdybyste měli zájem o cvičení se seniory, se můžete přihlásit. Dám vám letáček, kde bude webová stránka, tak na vás dám tam přes paní místo starostů. No ale ty to si naděláš, tak to nepadne. No. Tak to nevadí. Tak a ten kurz vlastně, cvičitelský kurz trvá zhruba 5 měsíců, stojí 5 500 korun a vy vlastně v rámci toho kurzu se dozvíte něco z teorie, něco z praxe a taky vedou ten kurz vlastně dva specialisty nebo odborníci, pan doktor Miloš Matouš a paní Jana Hlaďová, fyzioterapeutka z Institutu sportovního lékařství Praha. Má tady někdo zájem o to cvičení? Já bych se zeptala, jestli je možné jako to první jako ukázková hodina jenom se připojit. To potom myslím, že nebude problém. My máme i video vlastně na takže to přepošlu. Ano, to video to je v pořádku samozřejmě, ale já bych ráda teda... Dovolte napsat měsíčky s tím klientem. Domluvíme, co by prostě chtěl a nebo mu poradíme. Děláme i to, že radíme s věcmi na poukaz, takže by někdo měl podlétat nárok na vodítko, třeba nové, tak my mu vyplníme poukaz a on si napadá k doktorovi, takže my tohle si děláme hodně. Kdyby cokoliv se zajímalo. Já mám jedno speciální přání. To je na mě. Já mám do kterého samozřejmě už máme elektrický kolovací vožko, to jsem přepustila do toho ústavu, kde on je, ale protože je to vysoký tlak a neexistují nikde 72 lavítka delší. Já se velmi omlouvám, ale máte cvičení na židlích teďka. Domluvíme to, Kačenko, a jdeme. Určitě. A já jsem všude hledala, jestli by neměli nějaký nebo možnost třeba nechat udělat na zakázku 2,20, protože on jak ho zvednou, že jo, zvednou po hlavu, tak on to jede a pořád je se skočenýma nohama.